Hele, nevíš, jak je daleko ten měsíc? Nevím, asi několik tisíc kilometrů, ne? No, jakože mám jedno školení na měsíc a nevím, jak se tam dostanu. Aha. Další. Dej mi víc, tohle nestačí. Dej mi víc, tohle nestačí. Dej mi víc. Dnes bude zpívat mladý, talentovaný chlapec z Bratislavy. Tak co nám předvedeš? Budu zpívat. Tak spušť. To je dnes ale hezký počasí. Že jo, taky se říkám. Hele, posloucháš mě vůbec? Jo. Toto video bylo věnováno Ferdovi, který zemřel při tomto natáčení. Odpočívej v pokoji. A teď? Záznam mimo kameru. Nevíš, jak je daleko to měsí. Michael se podívá na měsíc. Jo. Nevíš, jak je daleko to měsí? Co budeš dělat? Zbývá. Tak spust. Jo, starý klíč, čekáš na to, že teď vyhrdíš. To mi trošku nevyšlo. Až na to, že vždycky teď, hej, vrať. Cookies that she